Krásný den. Dnešním hostem je bylinkář Vláďa Vytásek. Zdravíme. Já také srdečně zdravím z litovelských Luhů a Hájů, litovelského Pomoraví. A přeji všem krásný den. Co byste doporučil divákům k jarní očistě? K jarní očistě většina lidí používá kopřivu, ale jsou i jiné bylinky, jako je pampeliška lékařská, popenec břečťanolistý. Hodně se zapomíná na ty ostatní bylinky tím, že lidi používají pouze kopřivu, ale co je takové, jak kdyby jedna z nejlepších očistnej, tak je bršlice kozí noha. To je taková super bylinka, která vlastně byla vědecky zkoumána a její výsledky nikdy nebyly uveřejněny, neboť by možná to ohrozilo chod lékáren, kde prodávají chemické přípravky pro léčení lidí. Bršlice se dá použít jako zelenina úplně brzo na jaře, když vyrážejí lístečky, chuťově se blíží celeru, je to z čeledí miříkovitých, takže ta chuťová podobnost je veliká. Bršlice vlastně v současné době je potlačována jako velmi nebezpečný invazivní plevel, ale kdyby lidé věděli, jak je bršlice léčivá, tak by zkrachovala veškeré lékárny. Ona vlastně léčí močové cesty, potom pomáhá se zbavovat revmatismu, že vlastně odsoluje organismus, kde je usazená kyselina močová, jinak má úžasné léčivé účinky na sklidnění žaludku, kde vlastně odstraňuje překyselení žaludku a prospívá i játrům, potom má tonizující účinky, dokáže vyléčit i lehkou rakovinu, působí jako afrodiziakum, takže člověk nemusí zhánět pracně kotvičník, maku a jiné prostě cizokrajné rostliny. A ta rostlina je hodně vitální a není to u těch léčivek jenom pouze o léčení, ale o energii, kde vlastně rostliny, které jsou vitální, tak ta vitalita se přenáší na člověka. Jinak jako opomenutá začíná být pampeliška, kterou každý zná. Pampeliška není pouze jenom jaterní lék na očistu, kde se používá i listy a kořeny, ale léčivý je i květ. Květ snižuje vysoký krevní tlak a kdysi, jak se z toho vyráběl pampeliškový med, tak to není jenom pouze sladká pochutina, jak je tvrzeno, ale podporuje enzymatickou činnost slinivky. Jinak listy pampelišek mají i močopudné účinky, takže prospívají i ledvinám a obsahují cholin, takže podporují i mozkovou činnost, kterou uvádějí do psychické pohody. U nás se to tady ta léčivka bere jako obtížný plevel, kdežto v okolních státech, jako je Francie, Anglie, se běžně pěstuje jako zelenina. Jak ideálně ty bylinky připravit? Jako čaj nebo co doporučujete? No, bylinky vlastně léčí de facto nejenom v té hmotné formě, když z toho uděláme nějaký čaj, tinkturu, ale léčivost je i když se člověk tu bylinku nacítí, tak z ní vyzařuje takové ten klid, ta pohoda, tam vlastně léčí ta energie, potom léčí vůně, léčí barva. Člověk by měl rostlinu vnímat všemi smysly a měl by ty léčivky přijmout, jako že to jsou naši přátelé živí, tak by tam měla být úcta, měl by člověk před utrhnutím té rostlinky se jí zeptat, poprosit, když se jak kdyby na nás usměje, tak je to v pořádku a potom by měl poděkovat té rostlince, že nám vlastně pomáhá. A také není náhoda, že my jsme součástí přírody a ty bylinky nám sami mohou přijít na pomoc na zahrádku. Když člověk onemocní, vyšle nějakou vibraci a matička země, která nás má ráda, to zařídí, že vlastně ta bylinka se objeví na zahrádce. Nic není náhoda. Jak poznáme, že ta rostlina je veselá nebo smutná, nebo jak jste říkal, že se třeba na nás usměje? No, měli bychom to právě používat ne pouze hlavou, mozkem, ale takovou tou intuicí, tou citlivou složkou, a když ucítíme prostě, že nám u té bylinky příjemně, tak je to to nejlepší, co může být. Ale chce to prostě cvičit a skutečně ty bylinky nebrat jako zdroj potravy nebo zdroj léčení, mechanický, ale prostě naučit se to vnímat všemi smysly. Nejenom zrakem, ale i pocitově. Když někdo nestihl jarní očistu, jo, chystal se na to a nic, a najednou je léto, co s tím můžeme dělat? Můžeme třeba si natrhat nějaké bylinky v létě, které taky můžou pomoct očistit? Určitě jo, ono vlastně od toho března vlastně do léta prostě ty bylinky přibývají. Tady jsem donesl na ukázku, co jsem dneska ráno nazbíral. Je to velice pestrá škála bylinek. Teďka se nádherný. Jestli pak poznáte tady ty bílé květy, je to nádherná vůně. Radši to všechno divákům řekněte. Co jste to tam natrhal? Povídejte. Kdybychom tady mohli všechny smysly a nejenom tu kameru, tak je to krásně voňavé květy akátu. Akát vlastně je rostlina jedovatá, ale květy jedovaté nejsou. A tady ty květy mají velmi příjemnou nasládlou chuť. I chuťově jsou dobré, dávají se do směsí čajových pro vylepšení chutí a navíc léčivě podporují enzymatickou činnost slinivky. A ta rostlina je velice medonosná, takže ty květy jsou velice prospěšné i pro hmyz. A akátový med je jeden z nejlepších. A jinak z dalších, co začíná, tak jsou to, nádherně zbarvené červené květy máku vlčího. Nejsou jenom do pohádek o makové panence a motýl Emanuel, ale tady ty květy máku, tady toho vlčího, jak se mu říká, tak pomáhají nejlépe ve formě sirupu pro děti na kašel a na dýchací cesty. Dá se udělat i nálev, ale pro ty děti je lepší ten sirup. Z dalších rostlinek, která je hodně opomíjená, je pitulník žlutý, kde se užívají květy. Je to jedna z nejlepších bylin na ledviny v kombinaci se zlatobílem a svízelem siřišťovým. Je to nejlepší ledvinový čaj, který vymyslel farář Kinzle. O němž se říká, že není potřeba dialýzy a neřešte ledviny, chirurgicky míněno, když je k dispozici tato zlatá směs. A v současné době pitulník žlutý, který je známější pod názvem žlutá hluchavka, začíná kvést. A ty květy jsou vynikající právě do těch čajových směsí na ledviny a dá se použít i nať. Nať jako léčivá není, ale dá se využít ve formě odvaru jako zdroj minerálních látek a vitamínů. Potom z dalších léčivek je taková, jak kdyby někomu to může připomínat pampelišku, kvete fialově, a to je chrastavec rolní. Chrastavec rolní, užívají se květy a listy, a ty listy vlastně s těmi květy ve formě nálevu pomáhají na dýchací cesty a na ledvinové kameny a záněty ledvin. Pokud je potřeba na ty ledviny a močové cesty, tak je lepší udělat odvar, aby se uvolnily křemičitany. Podobně jako u přesličky. Jinak kořen tady té dekorativní rostliny se používá na odčervení, na zničení střevních parazitů, na očistu organismu. Potom v současné době kvete jedna z nejhojivějších rostlin, žlutě kvetoucí listy, a je to podražec křovištní, který obsahuje kyselinu aristolochovou, a je to pro zevní použití jedna z nejlepších bylinek, která hojí rány, včetně bercovek vředu. Podporuje granulaci a hojení kůže. O tom, co tady ještě máme, tak již pomalu začíná kvést černý bez, který každý zná. Ono je přísloví: před heřmánkem smekni, před bezem klekni. Bez je velmi léčivý ten květ, je to na dýchací cesty, nejlépe v kombinaci s podobně kvetoucím, ale trochu jinak vonícím tužebníkem a lipovým květem, ale zapomíná se, že květy černého bezu obsahují rutin, takže je to podobně jako pohánka, když to budeme užívat ve formě nálevu, tak vlastně spevňuje cévy, zlepšuje zrak a zabraňuje praskání cévek, takových těch drobňoučkých. To se projevuje, když je nedostatek rutinu. Takže co ještě tady? Jo, tady tu kytičku už jsme probrali. A od kdy do kdy kvetou vlastně tyto rostliny, které jste ukazoval? No, ta doba květení je různorodá. Ona to záleží na teplotě, na sluníčku. Prostě je to pokaždé jinak, ale dá se to tak nějak odhadnout. Jako třeba tady jedna z prvních kvetoucích je růže svraskalá, a která by měla kvést až v červnu, proto červen se nazývá červen měsíc růží, ale je to trošku v předstihu. Ale ty další růžičky, jako je stolista, šipková, tak prostě naplno rozkvetou v červnu. No, ty růže jsou trošku nedoceněny. Tam se většinou používají šipky jako zdroj vitamínu, na nachlazení se z toho vaří čaj. Ale ty květy růži jsou úžasné, že pomáhají proti smutku, léčí játra, harmonizují střeva. Je to prostě bylinka, která je velmi léčivá, na květy růži se trošku zapomíná. Dřív se hojně ji používali a vlastně jenom už tou svou vůní ta růžička dokáže, když je ve formě nálevu, tak vlastně léčí játra, zbavuje hněvu, ale myslím si, že jenom když se k té růžičce přivoní, tak ten hněv zmizí a vlastně to prospěje játrům, že se nemusí ani z toho vařit čaj, že se nastane taková ta radost. Takže není to jenom v té hmotné formě, ale prostě léčivě je to i v té nehmotné formě. Už jenom ta krása dokáže člověk dostat do pohody, do harmonie a člověk se dostane do toho přítomného okamžiku a zapomene na minulost a nejasnou budoucnost. To je krásně řečeno. Jinak, co ještě se teďka krásně dá sbírat. Mm-hmm. Tady mám listy jahodníku. Ten list jahodníku je to jahodník lesní, který mi roste na zahrádce. A ten jahodník má takový velmi jemné působení na dýchací cesty, záněty močových cest. Je to taková velmi jemňoučká bylinka, takže se dá použít i do takzvaných potravinových čajů, že potravinové čaje vlastně děláme z jahodníku, z maliníku a z listu ostružiníku. Abychom vlastně zlepšili chuť, tak můžeme použít fermentaci, že ty listečky trošku podrtíme, postříkáme vodou, zakryjeme mokrou látkou a ona, ta bylinka, začne vonět a vlastně druhý den látku sundáme a dosušíme. Listy jsou tmavější, ale chuťově výraznější, takže to může být jako náhražka černého čaje, který vlastně v těch domácnostech se pije, ale není příliš vhodný pro dlouhodobé pití, poněvadž obsahuje fluor a když se člověk nevypotí, tak vlastně ten fluor může zanášet organismus. Takže jak se doporučuje každodenní pití zeleného a černého čaje, tak je to vhodnější spíš pro tropické oblasti, kde se člověk vypotí, a pokud se nevypotí, tak vlastně se ten fluor usazuje a naši předkové byli velice moudří, že vlastně dělali čaj, fermentaci tady z těch našich bylinek a nahrazovali tím černý a zelený čaj. Ono vlastně takzvaný český čaj byla kamejka lékařská, která už je velmi vzácná, ty její listy, a téměř se vyhubila, ale jahodník, maliník, ostružiník je stále hojný. V Rusku jako náhradu používají listy vrpky úzkolisté, která se nazývá Ivanův čaj. A dovážela, je to prostě, taky se dá použít i u nás. V kombinaci s tím jahodníkem, ostružiníkem, a pro zlepšení chutě se dají použít slupky z jablíček. Nyní většina těch čajů se nahazuje tropickým ibiškem sudánským, který má vlastně kyselost větší jako zdroj vitaminu C. Kdy je nejlepší takový jahodník sbírat? Nejlepší je to sbírat prostě za dopoledne, za slunečného počasí. A nejlepší doba sběru je, když jahodník jde do květu. Jak už má plody, tak je dobré sbírat pouze plody a listy ne. Jinak plody jahodníku a maliníku u nás se bere jako sladká pochutina, ale na počátku minulého století se z toho lisovala šťáva, nebo se to jedlo ve větším množství a pomáhalo to dětem při nachlazení a při horečkách. Teďka většinou se sáhne nějaké aspirin nebo acylpirin. Tak a teďkon v létě, co nám roste v létě a co je dobré sbírat v létě, a tím myslím tak jako třeba červenec, srpen. Teď bych řekla, že jsme se hodně věnovali, řekněme, květen, červen. Mm-hmm. Tak, co se sbírá, tak nejvíce bylinek vlastně a jejich nejsilnější působení je vlastně, kdy to slunko je nejsilnější, a to je červen. A to je období slunovratu. A když ty bylinky se sbírají, tak se nazývají svatojánské byliny. Nejznámější svatojánskou bylinou, která rozkvete v červnu, je třezálka tečkovaná, která se nazývá bylinou svatého Jana, nebo krev svatého Jana. Ta bylina, vlastně se o ní tvrdilo, že to pověrá, že ta třezálka kvete i v létě nebo na podzim až v září. A bralo se, že v tým červnu, jak naši předkové vytušili, že má nejvíce léčivých látek jako pověra, tak udělali rozbory na lékařské fakultě v Brně a zjistili skutečně kolem letního slunovratu, že ta bylina má nejvíce léčivých látek. Že potom na podzim ten počet látek klesá, takže třezálka by se měla zbývat v červnu a měla by se používat jako antidepresivum po zimním slunovratu. V létě, když by se používala, tak vlastně způsobuje fotosenzibilitu na slunko a ona po zimním slunovratu projasňuje a vlastně, když je takový jaro není, jako nepřichází, tak vlastně člověk je takový smutný a když vypije třezálkový čaj, tak se mu úplně rozsvítí kolem něho prostor, jak kdyby si nasadil žluté brýle, takové ty průhledné. Jinak třezálkový olej je jeden z nejléčivějších a jeho výroba je nejsnadněji právě v tým červnu, kdy jsou vysoké teploty, kdy třezálkový květ se dá do oleje, nejlépe olivový nebo může být slunečnicový, postaví se na sluníčko, kde je třeba od 40 do 50 stupňů a čím vyšší teplota, tak tím dříve je olej hotový a ten olej velice prospívá na regeneraci, na hojení ran a pomáhá, i když je zablokovaná páteř, tak vlastně, když se přiloží plátínko s namočeným olejem nahřátým, tak dokáže proniknout hluboko pod kůžu a uvolní zablokované meziobratlové destičky, kde vlastně se to uvolní a vlastně není potřeba ortopéd nebo prostě nějaká taková silná mechanická masáž. Potom další bylinou, která je jako svatojánská, je pás svatého Jana a to je náš nejhojnější pelínek černobíl. Pelínek černobíl se používal v minulosti již lovci mamutů v jeskyních jako vykuřovadlo a jinak pelínek černobíl léčí ve formě nálevu játra, žlučník, zažívání a ve formě koupelí pomáhá při revmatických bolestech. No vlastně těch svatojánských bylinek bylo vícero, takzvané 7 svatojánské bíly, ale bylo to rozdělené podle regionu, že vlastně třezálka roste s tím pelínkem černobílem téměř všude, ale v těch ostatních to bylo lokálně, že se používali z toho ty se upletly svatojánské věnečky, zpívalo se, tancovalo se, skákalo se přes oheň a potom vlastně ten věneček z toho 7. kvítí se spálil v ohni a potom ten popel se sypal kolem domu, kde vlastně ten dům se chránil a potom, když se to dávalo vlastně i do stájí, tak vlastně to ochránilo dobytek před nemocem a uhranutím. Teď trošku odbočím. Máte nějakou radu proti slimákům? Mám. Za přemnožené slimáky může dovoz zeleniny ze Španělska, ty španělští slimáci, ale my tady máme jako úžasné prostě brouky, kteří se tím živí. Takzvaní střevlíci z rodu Karabus, to jsou takoví ti velcí 3-4 centimetrový brouci, jejichž hlavní potravou jsou slimáci. A tím, že jsme chemii vlastně ty střevlíky vyhubili, tak jich je málo a prostě slimáku přibylo. Kdysi, když jsem byl jako dítě, obrátil jsem kámen a pod každým kamenem byl nádherný, zlatý, fialový, zelený, krásný střevlík anebo žabička. V dnešní době, kdy chemie narušila přírodu, tak vlastně jsou tam pouze mravenci a slimáci. Takže já vnímám na své zahrádce střevlíky, že to je poklad, tak jak pro Egypťana je posvátný brouk z karabelus, tak pro mě je karabus střevlík. A mám je moc rád, vozím na zahrádku, aby měli kde bydlet, tak dubovou kůru, nějaký prostě ty pařezy a takový, aby tam mohli bydlet. A když nejsou slimáci, tak tam jim je dokrmuju nějakým masem, že bude prostě zežerou drabčíci nebo střevlíci. To jsou predátoři, to jsou masožravci a kdyby je lidé chovali na zahrádkách, měli by méně slimáků. Kde se dají takový brouci pořídit? No, pořídit jako je problém, že oni jsou chráněni, takže nějaký odlov přírody by nebyl vhodný, ale my je můžeme právě přilákat na svou zahrádku, že kus zahrádky necháme divoké, prostě té přírodě, kde navozíme nějaké kousky dubové kury, nějaké prostě staré pařezy, aby prostě měli kde bydlet, kde žít. Jedna známá z ekozahradnictví Angličanka si svou zahradu obložila dubovou kůrou ze všech 4 stran a žijí tam střevlíci a nemá na zahrádce ani jediného slimáka. To smutnice. Máte radu proti smutnicím? Abych to upřesnila, doufám, že to říkám správně, to jsou takový ty malí černí broučci, co vypadají jako octomilky a lítají kolem ty kytky. Já s nima bojuju, už nevím, co mám dělat, mám všude ty lepový šipky. Dobrý. Vlastně rostou jako v mokrém substrátu, že ty květiny někdy zalíváme až příliš, ty pokojové. Je dobré prostě to nepřehánět se zaléváním, jinak na to se prodávají biokom parazitické hlistice, které dokážou zničit. A jinak taková jednoduchá rada je udělat prostě do každého květináče dát jemný písek nebo takový středně hrubý, aspoň centimetrovou, 2 centimetrovou vrstvu, takže aby ty mušky tam nemohly prostě tím štěrkem prolézt a naklást vlastně ty jejich larvy. Že smutice sami o sobě neškodí, škodí ty larvy. A nebo jako repelent tam zasadit stroužku česneku nebo prostě nějaká bylinka, která je odpuzuje. Děkujeme. Máte nějakou radu pro lidi, kteří žijí ve městě a mají třeba jenom balkon? Co si tam vysadit? Co je takové podle vás důležité mít třeba čerstvé? Určitě prostě majoránka, bazálka, tymián, mateřidouška a jinak prostě ty takzvané pokojové léčivky, které jsou subtropické nebo tropické. Já třeba mám velmi rád jagavku. O jagavce zkusím nalistovat. Jsem napsal ve své poslední knížce, tady je fotografie, té jagavky. Ta jagavka je rostlina subtropická, takže nepotřebuje vysoké teploty, takže krásně může být přes léto venku, na letnění. A její hojivé listy jsou hojivější než častěji používaná aloje. Pač aloje je taky velmi léčivá, úžasná, ale aby ta šťáva byla léčivá, tak potřebuje vyšší teplotu 30-40 stupňů, takže je vhodná pro pěstování v tropickém skleníku a nebo prostě v tím horkém létě. A ta jagavka prostě vydrží 5-10 stupňů nad nulou, takže a ta šťáva má i při této teplotě velmi léčivé hojivé účinky. Mám zkušenosti jedné mé kamarádce, její dceři pes prokousnul red, krváce o to, zašilo se to, ale pomocí jagavky, když se to potřelo, tak s takovým tím jak kdyby slizem, tak rána se zahojila a nebylo potřeba žádný antibiotika. Vy už jste ukázal knížku, to je vlastně druhá knížka, kterou jste teď vydal, mohl byste o ní něco říct? Tady tu druhou knihu jsem nevydal, vydalo ji nakladatelství Eminent, jeho spolupráce si nesmírně vážím a právě tady v té druhé knižce moje domácí bylinková klasika jsou rostliny takzvané i pokojové a takzvané subtropické, jako je citroník, pomerančovník, jagavka, pekingská tráva, které se dají pěstovat při pokojových teplotách. A jinak je tam ještě zmíněno, na co se zapomíná, na léčivý angreš, léčivý rybíz, ale nebudu toho až příliš moc prozrazovat. Takže tady v té druhé mé knize, které vydal nakladatelství Eminent, jsou i méně známé léčivky, jsou tam oleje, je tam koření. Je to trošku v jiném stylu než první kniha. Takže kdo by chtěl ty pokojové rostliny, tak si může pořídit tady tuto druhou knihu. Všem doporučuji. Spoluautor Jiří Kuchář tam doplnil i spoustu receptů, za který jsem vděčen. Co podle vás nejvíce lidi zdravotně trápí v dnešní době? Třeba obrací se na vás lidi s nějakými problémy a jaký jsou ty nejčastější problémy? No, nejčastější zdravotní problémy jsou, že se příliš stotožňujeme s emocema. Za všechny nemoce mohou naše nespracované emoce. Pak to naše tělo, to je tak dokonalý přírodní výtvor. Každá buňka ví, co má dělat, energie proudí tělem nahoru, dolů a úplně harmonicky, takový, jak kdyby si představíme průhledný válec. Akorát my právě tím, že se stotožňujeme s těmi emocemi a myšlenkama, tak brzdíme tok energie. A za všechny nemoce mohou naše nespracované emoce. Ale je to hodně známo, právě klasická čínská medicína. Smutek škodí plicím a druhotně tlustému střevu, hněv škodí játrům, vztek žlučníku, starosti, které nám nepřísluší, tak škodí žaludku. Potom vlastně ještě strach škodí ledvinám a takové disharmonické vztahy. Ono je to ještě rozvinutý v tom, že na ledviny je napojený sluch, takže když se zhorší sluch, tak jsou jak kdyby oslabeny ledviny, se zrakem souvisí játra, žlučník. Ono je to takový trošku složitější, Ale když si to uvědomíme a prostě budeme se to snažit prostě nějak nepřijímat, anebo přijmout, zpracovat, nepotlačovat, tak vlastně těch nemocí by mohlo být méně. Takže ono, když nás někdo naštve a my to nedokážeme nějak prostě strávit a obrátíme to proti sobě, tak si tím velmi ublížíme. Takže když to neuhlídáme, tak mnohdy je lepší tomu člověku vynadat, potom se mu omluvit a dát mu třeba knížku 4 dohody, kde vlastně toltécká moudrost, neberte si nic osobně a podobně. Ale tím, že to v sobě potlačíme, tak vlastně tam vzniká ta nemoc, že člověk chce být hodnej, všecko mít pod kontrolou a když prostě na nás něco přijde, tak místo, abychom to nechali projít hlavou nebo nějak zpracovali, tak se s tím stotožníme a obrátíme to dovnitř proti sobě. A teďka je taková doba vlastně, že ten smutek, jak je taková ta disharmonie ve vnějším světě, a lidi vlastně jsou smutní, tak hodně prostě jsou nemocní ty dýchací cesty, které můžou přejít v astma. Takže ono třeba rodiče, když dají děti někde do školky a najednou jsou nemocní dýchací cesty, tak by měli zapátrat, nejenom léčit čajem na ty dýchací cesty, jestli tam mají nějaký kamarády, jestli jim věnovaná pozornost a nějak jim tu radost dodat. To samo trpí starší lidé astmatem, že se jim zdá, že prostě jejich děti na ně nemají čas, trpí samotou, jsou z toho smutní, tak z toho vzniká astma. No a teďka, jak byly takový dovějaký ty nepříliš vhodné restrikce, tak zase ten člověk vlastně se dostane do stádiu hněvu a potom to odnáší játra, žlučník. Takže... Ale ta příroda, vlastně ty bylinky, vlastně nám mohou pomoci ve formě těch čajů, energií a odpoutání se. Myslím si, že v dnešní době, kdy je na celém světě takovéto napětí, tak je dobré spíš vnímat ten vnější svět jako pozorovatel a příliš se s tím nestotožňovat a nestat se hercem. A jak všecko prostě přichází, odchází, tak já věřím, že prostě ve vnějším světě je sinusovka, plusy se střídají s minusama, že prostě bude líp, že to půjde ke světlu. Jiná cesta není, než cesta světla. Teď mě ještě napadá, jaké bylinky třeba můžou pomoci uvolnit stres. Protože, jak jste říkal, je velké napětí třeba z vnějšího světa, to nám může pomoct se uvolnit. Určitě jako pomohou bylinky z vůní citronu. Takzvaná meduňka, šanta citronová, vousatka citronová, pelargonie citronová, aloisie citronová a potom, co je úžasná, tak je dobromysl, jejíž název dobrá mysl nás dokáže prostě naladit. No a bylinky, které jsou nám jako velmi příjemné. Jinak nejsilnější protistresová bylinka je růžička stolistá. Jejíž vůně dokáže člověka úplně přeladit a eterický olej růže stolisté nebo růže domažské, ta vůně může zachránit člověka před sebevraždou, před skončením na psychiatrii a podobně. Na játra? Co je dobré na játra? No, na játra je vlastně doporučovaný jako komerčně pouze ostrpestřec mariánský, ale tím, že nejsilnější nemusí být vlastně nejvhodnější, ostrpestřec mariánský, když si ho představíme, pichlavá rostlina ostnitá, tak spíš pomáhá lidem, kteří mají potlačenou citlivou složku a jsou více v zajetí rozumu, takže potřebou energeticky prostě jak kdyby popichnout. Nemyslím jako doslova pichnout, ale jako energie, která vlastně vyzařuje z toho ostropestřece. Kdežto pro lidi, kteří jsou hodně citliví a vnímaví, tak pro ně ten ostropestřec může být příliš silný a pro ty lidi je velice lahodný a příznivý bylinka, která upadá v zapomnění, a to je řepík lékařský. Květy a listy, dále na játra velmi blahodárně působí květy růži, nemusí to být jenom ta stolistá, potom plody a listy klanoprašky a takzvaná pampeliška, ale pampeliška to je spíš takové ten jarnější aspekt. Teďka v době květu a takový pro někoho může být až příliš hořká. Ale řepík je velice lahodný. On léčí, jako dobrou náladu navozuje, proti smutku dýchací cesty, žaludek a velmi pozitivně působí na ty játra. Ledviny? No, ledviny, právě na ty ledviny, co je komerčně doporučováno, tak jsou brusinky, které až tak příliš vhodné nejsou. Oni jsou vhodné prostě v tím přírodním stavu, ale tady ty mega dávky a uměle přislazované brusinky, kdy už se nepoužívají jako léčivo, ale jako potravina, tak můj přítel nežijící Pavel Váňa léčil lidem játra, kterým je poškodil urolog, že doporučoval brusinky. Že brusinky tím, že obsahují arbutin, tak arbutin ve větším množství poškozuje játra. Takže daleko vhodnější bylinky na ledviny než brusinky je například vřes, ten je úplně aj chuťově jeden z nejlepších čajů. Teďka na jaře březové listy, jasanové listy, pitulník žlutý, prostě svízel začíná kvést, ne ten siřišťový, ale svízel povázka. Takže bylinek na játra a na ledviny si myslím v naší přírodě, že jich je velké množství. Takže tu přeslička nyní začíná, kdyby se měla sbírat. Ta rolní, ta je úžasná. Tam člověk by neměl jak kdyby zaspat, poněvadž když bude přesličku sbírat až v pozdním létě, někdy v srpnu, tak už ty křemičitany se užívá ve formě odvaru, už nejsou pro člověka stravitelné. Nyní přeslička se dá vlastně používat vnitřně ve formě odvaru a nebo ve formě prášku. Později, prostě v tý srpnu, kdy přeslička ještě roste, je vhodná pouze do koupelí pro vnější použití, na vlasy, na získání lesku, zpevnění, náhrada tužidla. Ještě se zeptám, co na kašel? Na kašel, co je úžasný, jedna z nejlepších bylinek, tak je čechřice voná, která v současné době začíná kvést a je velice rozšířena na horách a ty listy velice příjemně voní po anýzu, po feniklu. Je to bylina proti smutku, na astma, má tonizující účinky a sudečtí Němci v minulém století ji používali pro svou sladkou chuť jako náhrada cukru při zavařování. Jinak jako z dalších bylinek, jako na ty dýchací cesty, tak začíná sléz, nejléčivější ze slézu je takový ten přehlížený, jak jsou bochánky po odkvětu, u nás se tomu nazývají tvarušky, takže ta jeho nať a ty květy jsou nejléčivější. Jinak později na ty dýchací cesty nám rozkvetou slézy, topolovky, proskurníky, divizny. Jinak, co by se dalo na ty dýchací cesty použít v současné době, tak jsou nádherně šťavnaté listy jitrocele, z kterého se dá vyrobit na kašel vynikající sirup. No a brzo na jaře jsme měli podběl. Ten podběl jenom, když k tomu přivoníme, já jsem ho sbíral po 4, tak člověk ucítil na jaře nádhernou, takovou, jak kdyby do nás vstupovalo to sluníčko a úplně ten kašel, jak kdyby rozpustilo. Vy pořádáte i různé bylinkové kurzy. Mohl byste o tom divákům něco říct? O bylinkové kurzy nepořádám, na to jsou pořadatelé, to bych jako nezvládnul, ale mám jich v letošním roce asi 19 a jsem vděčný pořadatelům, že ty kurzy pořádají a na těch kurzech, které probíhají od pátku do neděle, tak učím lidi poznávat bylinky v přírodě, na co se dají použít, jak vypadají a tak nějak mám přání, aby prostě, jak to bylo dřív, v dřívějších dobách, aby v každé vesnici, městě byl nějaký ten bylinář, který by pomáhal určitému vlastně počtu lidí a neupracoval se, poněvadž v současné době těch bylinářů, co pomáhají, není příliš mnoho a trošku to upadá v zapomnění, tak se snažím ty lidi vlastně ty bylinky naučit poznávat, aby nebyli závislí na prostě prodeji léčivek anebo na těch bylinářích a říkám tomu, že to je aktivní přístup, takzvaná třetí cesta ke zdraví. A jak se vyjádřil slavný bylinář Josef Zentrych, který byl mým kamarádem, a třetí cesta vysvětlím. První cesta je, že obíháme doktory, a druhá cesta je, obíháme léčitele bylináře a třetí cesta je ta aktivní, že vlastně pro to zdraví si sami jdeme do přírody, nazbíráme si ty bylinky, nasušíme si je a je tam zaručená ta kvalita, a je tam zaručeno, že je sbíráme s láskou a ta láska vlastně tu bylinku otevírá a ta léčivost je větší a ta bylinka, když dopředu ví, když ji řekneme, na co potřebujeme, tak vlastně léčivost je větší v tom, že to není prostě anonymně někde posekaná kombajnem nebo kosou bylinka, která vlastně v sobě má ten dar na to léčení, ale neví dopředu, na co má tomu člověku pomoci. Pač každá bylinka má širokospektrální působení, že to není jenom pouze na jednu nemoc. Dobře, děkujeme moc. A zeptám se ještě, jakože ty bylinky každá má nějakou hlavní činnost, třeba je výborná na játra, ale může pomoct i na ledviny, na uvolnění stresu, jakože... Určitě jo, ono vlastně u těch bylinek vlastně vezmeme ten hlavní účinek a potom můžeme namíchat i do směsi, kde se může projevit ten pomocný účinek, ten slabší, kde vlastně doplní tu silnější bylinku. Takže na to jsou právě ideální ty bylinkové směsi a úplně stačí 3 až 5 druhů bylinek s podobným působením. Nemusíme dělat prostě žádný směsi, kde je třeba 20 druhů bylin, to už zavání trošku komercí a ty bylinky, když je tam hodně, tak se ten účinek může vzájemně rušit. Nicméně jsou mezi námi léčitelé, kteří pro člověka dokáží namíchat přímo na míru určitou bylinkovou směs, ale tam už je ta spíše ne v té hmotné formě, ale je to spíš už na principu homeopatie, že je to vhodné jenom pro toho člověka, ale ne pro všechny lidi. Děkujeme. Děkujeme moc za velmi přínosný rozhovor. Myslím, že diváci se určitě dozvěděli spoustu informací o našich bylinách a budeme se na vás moc těšit zase někdy příště. Já taky děkuju. Jinak, kdyby někdo se chtěl o těch bylinkách dovědět něco bližšího, tak používám Facebook Vláďa Vytásek, kde mám uveřejněny bylinkové kurzy, nejenom zelenou louku, a občas tam přidám nějakou radu a vlastně mohu těm lidem i poradit. Ale prostě ne, spíš ty rady a takový, na to mívám prostor na těch bylinkových vycházkách, přednáškách a bylinkových kurzech. Takže na závěr přeji vám a všem, ať vás provází léčivá síla přírody a moudrost celého vesmíru a moc děkuji za pozvání. Děkujeme.